druhý zápas nové sezóny odehrálo českobudějovické Dynamo na trávníku Slovácka. Trenér David Horejš pozměnil sestavu. Nehráli Matěj Mršič a Lukáš Skovajsa. Naopak nastoupili Martin Sladký a Petr Javorek. Domácí hned od začátku tlačili na pilu. Gólman Vojtěch Vorel se ale předvedl několika skvělými zákroky a svůj tým podržel. V 39. minutě vstřelil branku českobudějovický Michal Škoda, ale rozhodčí viděli offside, do šaten se tak po prvním dějství odcházelo za stavu 0-0. Druhá půle už změnu skóre přinesla. V 61. minutě dostal nabito domácí Michal Kohout a střelou spoza vápna skóroval k tyči 1-0. 10 minut před koncem hrací doby zkoušel štěstí českobudějovický kapitán Martin Králik. Naskočil si na rohový kop a hlavičkou prostřelil brankáře Slovácka. Radost z gólu netrvala dlouho, video rozhodčího bohužel neuznali. Hosté v závěru tlačili a vytvořili si i několik zajímavých šancí. Na vyrovnání a obrat skóre to však nestačilo. Pocity po posledním zápase? Tak pocity nejsou dobrý, protože jsme to utkání prohráli. S klukama jsme si to zhodnotili, ještě dneska budeme mít video. Víme, že ten náš výkon nebyl takový, jako jsme si představovali, že prostě jsme tu představu měli úplně jinou, ale někdy takový ty zápasy bývají. My z toho musíme se prostě poučit, ukázat si to a udělat všechno pro to, aby v ten další zápas prostě jsme se zlepšili. Necítili jste trochu křivdu po tom neuznaném gole? Tak ne, protože za prvý my jsme tu situaci neviděli, ten záběr průkazný nebyl, ale na druhou stranu sice my jsme tam nějaké možnosti v závěru měli, ale Slovácko o ten gol určitě lepší bylo, že těch možností mělo víc a my se na tohle to určitě vymlouvat nechceme, protože my jsme čekali od té naší hry trošku něco jiného. Čekali jsme, jestli ty šance tam prostě vytvoříme, aby jsme se vymlouvali na to, jestli tohle byl gol nebo ne, na to určitě nechceme. Že nás čeká těžké utkání, vždycky v tom týdnu prostě ta příprava probíhá stejně. Kluci dostanou veškeré informace o tom soupeři, tak aby jsme byli na to utkání co nejlíp připravení. Věřím tomu, že se nám to povede a že to utkání prostě doma zvládneme. Čekáme, že přijdou prostě lidi, nebo věříme, že by mohli přijít na Baník a že svým výkonem pomůžeme k tomu, aby se hrálo dobrý zápas, aby ty lidi se měli na co dívat a chtěli bychom bodově navázat na to první utkání tady ze Střeleckého ostrova. Během úvodních dvou utkání jsme viděli několik fantastických zákroků. Jak se vlastně připravuješ? Má gólman úplně jinou přípravu než ostatní hráči? Tak samozřejmě, že to je specifický, že nemáme toho tolik běhání a soustředíme se na ty detaily okolo chytání, takže určitě to je specifický. A že se něco povedlo, tak od toho tam jsem. No, takže já jsem rád, že jsem nějak týmu mohl pomoct, ale teď se nám nepodařilo bodovat na Slovácku, takže doufám, že doma tady zase v sobotu předvedeme lepší výkon a nějaký boj si tady necháme. Budeme ti držet palce. Máš ty svůj vlastně nějaký talisman, něco, co si bereš na sebou na zápasy? Jo, tak talisman asi nemám. Mám nějaký rituály, co dělám před zápasem, ale to bych si stejně nechal asi jako pro sebe. Tomáš Horna, nový kondiční trenér Dynamo České Budějovice. Co vás přivádí do Českých Budějovic? Tak do Českých Budějovic mě přivedla nabídka, kterou jsem dostal. Je to samozřejmě první liga, já jsem měl rád vždycky, když jsem se na něco chystal a byl jsem tak trošku jako pod, neříkám pod tlakem, ale prostě je to jako přece jenom ten týdenní mikrocyklus završený mistrovským utkáním je hodně lákavý, byl pro mě hodně lákavý a tak samozřejmě ta nabídka i to, že vlastně je to první liga. Já jsem vlastně doteď působil u spartianského Bčka, takže tohle mě na tom lákalo, vlastně ten adrenalin a zase jsem zvyklý z toho sportu prostě nějakým způsobem na ty vrcholy toho týdne a ať jsem vlastně hrál hokej nebo teď ten fotbal, takže mám vlastně stejný pocity, takže to mě na tom hodně lákalo, chybilo mě to. Zmínil jste tady hokej, jak se dá skloubit hokejové prostředí s fotbalovým? Uročíte nějak své zkušenosti právě z hokeje? Určitě, tak já si myslím, že to je jako hodně podobný, ať se to jako nezdá, tak ty sporty vlastně kolektivní jsou si jako velmi podobný a já si myslím, že právě ty zkušenosti, které mám z toho hokeje, z toho vrcholového sportu, tak vlastně přenáším i teď vlastně do toho trénování a myslím si, že to je
jedna z mojich hlavních výhod. Když jste sem přišel, v jakém stavu se nacházelo mužstvo? Bylo to tak nějak jakože dobrý, anebo jste si řekl, tady je potřeba okamžitě zasáhnout? Ne, vůbec ne. Tak vlastně, co jsem vlastně přišel hned ten první den, tak jsem viděl kluky samozřejmě, že, nebo takhle, první den to samozřejmě jsem to hned nepoznal, jo, ale potom jsme se odjeli na soustředění do Kaprunu, takže tam už jsem vlastně jako poznal ty kluky a myslím si, že měli velice dobrou přípravu a že vlastně hodně kluků přišlo jako novejch, tak si myslím, že pro ně to třeba byl nějaký jiný styl trénování nebo jiný dávky, takže si myslím, že je vidět, že se tady trénuje dobře, protože ty kluci, kteří tady byli nebo působí tady delší dobu, tak vypadají tak jako lehčeji než ty kluci, kteří přišli. Já myslím, že je to otázka času. Plánujete přitvrdit anebo zůstáváte na nějakém zažitém tréninkovém plánu, co tady byl už od vašich předchůdců? Ne, tak samozřejmě každý ten trenér má nějaký svůj osobní styl, osobní cestu a já ji mám taky a samozřejmě naslouchám lidem kolem sebe, kteří mají zkušenosti jak tady s tím odvětím, který vlastně jako dělám, tak vlastně trenéři, tak hráči. Samozřejmě člověk je vyslechne, debatuje s nima, ale přece jenom jakoby zase zpátky si sleze na tu svou cestu. Máte už kamarády tady, zkamarádili jste se? Jo, tak já jsem vlastně taky takový kamarádský typ a vlastně víceméně jsem nikdy neměl s nikým problém, co se týká i toho hokeje a vlastně ta kabina je skvělá. Dynamo představilo nové dresy, jak A-týmu, tak akademie. Zde je máte. Reportáž o tom, jak vznikaly, vám přineseme v některém z dalších vydání magazínu. Za námi právě probíhá příprava trávníku na trénink českobudějovického Dynama. Áčko vběhne na své hřiště už za chviličku, aby se připravilo na sobotní utkání proti ostravskému Baníku. Na toto atraktivní utkání může po nedávném rozvolnění protikoronavirových opatření dorazit až 7000 diváků. Sobotní zápas začíná přesně v 16 hodin a všichni jste srdečně zváni.